Haló, to svítí. Garáž, garáž, garáž! Už máme sem jedno. Máte ešte matro. Má jedno, má jedno, má jedno, má jedno. Dink, dostal minus 1000. Já mám dávka. Jo. No, počkej, ale měl jsem se vyšít. Dobrý, Tomas! Aha. Takže mám zapnout. Fuck out, bro! Já jsem potřebuji vyhýlovat. Nemáš něco? Mayday, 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 mayday! To je zápek, já jsem musel dát díle. Já mám prostě tak rozšel. A za náma jsou tím zpátky. Víč, buďme dřeš mašina. Go. Tady jsou smrti. Tady je toto. Tady vzá, oni jsou docela daleko. Tady jsou ty zlatý drony potom, to nic nepadá. Crackhead, crackhead. Já myslím, že někdo dva křoví. Tak tady jde. Nedaráže ho. Má jedno, tak to ještě odkladí vám pryč. Jo, on je furt tam. Kam? Tu tady, on je poslal tady. Už jdu? Nic to nevypilo. Ještě mě. To je ten s tím kladivem. A já nemám náboje na to, abych ho střílel. Ale mám tři náboje. Kam šel? A nevím, odjebal se kladivem do píče. Kokota. Dej mi náboje do AR-ka. Ne, nedám ti, dokud ho nenajdeš. Dej. Já, no. Tady je, vzadu, za stromem. Si vymýšlíš ty kurva. Nikdy. Za nama, za nama! Krekla, ta čutka. Ne, já to mám nabití. Já jsem strac. Já to znamená moc rychle. Přijí mě na tím mrz. Barva krekle, že tu. Kde je ten zvrk, jo? Je nad náma. Tak ať je, vola. To je ten kladivej. Je to jenom zkusí. To je. Vidíš, jo? To už tě se stalo. Ne, máme šel pro kartu. Asi jo, no. Asi jo, pro lůd. Jako ty jsme zase čerpnul všechno matro, všechno. Všechny náboje. Máš, jo? A jim to máš tak za carry? Shut up. Jako máš 6 killů, nehraj si na 6, já jsem si myslel, že máš tak 10 teda jenom. Podej mi to, podej mi náboje do AR-ka. A do všeho, dej mi náboje, ty, ty si všechno vyžereš. Kamo, už jsem ti dal náboje jedno. No ale jako dal jsi mi 10, to slova. No, dostal jsem dal půlku mojej. Nebuď tě, mám málo. Any human reactions! Tady jsou ty. OK. Padal z toho něco? Padal. Pípo hejpo 9 mezisič na streamu. Já nemám to řejmě streamant. Goldone, díky moc za 100 korun donate. Stále se oficiálně největším sponzorem tohle streamu. Zároveň poslední donate tohle streamu, díky moc. Pokud dáš jen... Já mám... Jo, u mě je taky. Ale kde mě ten tvůj, ty kundel? Tak, ten tvůj? Já jsem to jebal. Minus pada. Já nemám náboje. Já prostě nemám náboje, když chtěl nějaký vodat. Kamo, on nás tady.
minus milion krek, ale ty prostě jdeš to udělat. A nemám nápad. Já podkopal s tím týpkem, chápeš? Mindset nemám. Ne, já nic nemám. Pápka. Tady naši duo, kamo. Kamo! Pičo! Protože dám bordka! Já jsem známý skémer, vole. Prejč Marka EU. Počkej, to jsou fakt ty? Jo. Tady jsou týpce retra. Minus tap. Ok, watch this. Tady on má kombatku, wasp. Ne, jestli je ta kombatka dobrá nebo ne. Vlevo, jo, byli týpce. Co je vlevo, jako to? Close docela, tady. Tam jsou. Ne. Pojď. Jako to je nádherné. Ale to je bača zasraný. Tam jsou naši týpce, bacha. Tady je toto, tady ta šlo. Trek? Baví docela, dostal do celý hlavy. Retro... Kamo! Zabil mě piče, když jsem dole. On musí jít sem do piče. Mám dostaneš dole, jo? Tak se podívej, koko, to je nahoře, co tě... Takže řekl, když jsem dole do piče. Co meleš? No, jo, já jsem padal dole. Když to je nuda. Dělej. Ty pěkně zab... Nevím no. Jaká to rasistická hra nadržuje černým. Tady ty při u mě. Stop. Tak. Moči nutká máš tady. To tam trek. Knock right. Cigán. Fuck out. Ale legend. Jak jsi to myslel? Čoparko.
No, to byl jeho mnej k tebe. Jsem rád cigán. Aha, někdo mě to. Před náma jsou další zmrtí, jo? Tady v tom. Ne, přesně. Tady v tom, tom. Tak to je hodně. To tady za to. Hele, pole! Hrou Fonko nebo Kovář do piček? Dneska mega jedes. No, sázka na ven, když jsme v top 4, no. To je dobrá. Tady, když jsem to upadal. U mě nechcípni, kundo. Jdeme tuž, no. Já vidím. Ty seš nula, kámo. No, vidíš to. Tady není spát, jsem to. Helpu z Rayshot vedula. Ta je na to kolo. Pomona. Tady kunda. Dobrý, pojď mu dát rave kladivama. Dobře. Není, jo je. Tak počkej, já to udělám. Co děláš, retro? Viděl. A jako kill check, healing check.